přání Tadáše Plačka pro semifinále se splnilo, je to nový osobní rekord 47-22. My zatím teď nevíme, jestli to bude ještě stačit na finále, zatím je to druhý nepostupový čas, to druhé semifinále nás teprve čeká, nicméně asi budete spokojen. Jsem nesmírně spokojený. Jsem rád, že jsem do toho dal všechno. Vyšla mi taktika, běžel jsem to, jak jsem chtěl. Pošetřil jsem si síl dokonce. A je z toho čas takovej, no, takže jsem rád. Vy jste na celou Itana, Itala Benatiho, jak obtížné bylo běžet na jedno z největších favoritů? Tak Benaty, to z začátku rozbil trošku pomalej, což mi pomohlo. Dokázal jsem se s ním vyvést. A pak jsem akorát na dvoustovce čekal, až mi foukne vítr dozad. Tam jsem dost zrychlil, ale potáhal mě dobře. Jak se vám běželo proti tomu dopolednímu závodu? Přece už je malinko chladněji, trošku pofukuje, tak to je se příjemnější. No, nevím, jak je to možný, ale ráno nebo dopoledne jsem byl unavenější po tom doběhu. Byl jsem takový víc tuhlej, ale teďka jsem se cítil dobře po doběhu. Ta unava už v rozcvičení šla trošku znát, ale musel jsem si, nemohl jsem si to v hlavě přiznat, že jsem unavený. A prostě jsem si řekl, že toho musím do dnešního dne musím dát všechno. A tenhle den jsem trénoval celou přípravu. A je z toho osobák, no. Jsem docela překvapený, že jsem se zaběhl takhle druhý start, ne. Tak gratulujeme k osobáku a budeme doufat, že to bude stačit na to finále. Děkuji vám.